Ahoj, já jsem Terka. Já jsem Komi. Slackline je sport, který je naší srdeční záležitostí a kterým žijeme. Proto bychom se s vámi dneska rádi podělili o naši vášeň a řekli vám více o tomto sportu. Tak pojďme na to. Hodně často slyšíme, že slackline je takové moderní provazochodectví. No a to vůbec není pravda. Ocelové lano totiž nahradil umělý popruh, po kterém jde chodit, skákat nebo provádět triky jako na trampolíně. Pro spoustu lidí slackline není o výkone, ale o zábavné formě, posílení těla i mysli. Díky vysoké míře soustředění dokážete vypnout hlavu a lépe navnímat svoje tělo. Jste prostě v přítomném okamžiku. Teď a tady. Slackline je skvělou fyzioterapií. Pomáhá posilovat vnitřní svaly, klouby, celkový kor a například bolest zad vám taky vyřeší. Dokážete na ní relaxovat i zlepšit své soustředění. Každý další metr zlepší hlavně vaši sebedůvěru a vytrvalost. Průkopníkem tohoto sportu je značka Gibbon, která má v Čechách i ve světě dlouholetou tradici. Pokud chcete kvalitu a vybavení, které nepraskne, s Gibbonem nešlápnete vedle. Teďko na rovinu. Jestli plánujete ušetřit nějaký peníze a koupit si lajnu z Číny, důležitý je mít na mysli, že když slacklineu natnete, v lajně je tah okolo 1 tuny. Když budete mít nekvalitní materiál, dost pravděpodobně se vám lajna přetrhne a vidět letět ráčnu není nic příjemného. Druhá věc je samotná ráčna, kterou Gibbon skrz léta zkušenosti stále zlepšuje. Má tam například dvojí ozubení, ergonomické madlo a vše je nastaveno tak, aby někoho nezranilo a nezničilo se. Prostě, když někdo dělá lajny už skoro 20 let, tak tomu asi rozumí líp než nějaký supermarket. Co potřebujete, abyste mohli se slackline začít? Ideální je mít pro začátek 2 statné stromy vzdálené 4 až 20 metrů. Gibbon vyrábí i konstrukce pro napínání slackline bez stromů, takže neexistuje důvod, proč byste nemohli se slackline začít právě dnes. Tak příště se podíváme, jak vybrat správnou slacklineu právě pro vás. Takže zase příště.